A kde pak máme toho šneka? Šneka od Jacka. 15 lidí už to odjelo, jo. Nebo odstartovalo, takhle odstartovalo. Super tajné heslo zadám. To by nikdo určitě neuhod. Co tam máme první? Tarmac. Pojedeme asfaltky nejdřív a pak to tady prostřídáme na pár gravelových. Dobře. Nemáš tam nějaký průser, jakože by někde pršelo nebo tak. Máš, dobrý. To dělá jenom Valda, takové věci. Tak aspoň první dva ligy šampíku. Ne, to nedám dneska. A já ještě nemůžu vyjet. Já nemám ještě hotový skin na šampík. Mám ho rozdělaný, ale ještě ho nemám hotový. To budu to ještě dotáhnout zítra třeba. Jako výhoda je, že teďko nám vlastně odpad ten endurance. Takže na ten nemusím nějak jako trénovat. Nechal jsem pozdravovat Romana, jasně, pozdravuji Romana. Se přijde taky podívat. 3, 2, 1, jeťeť, levá 6, 70. Vlastně spolu bydlíte teď nebo co, ne, s Romanem? Levá 5, bacha, jestli jsem to správně pochopil. Levá 6, 30, pravá 6, pravá mírná, 40, pravá 5, levá 5, 70. Pravá 5, levá 6, bacha, na, most, levá 5, pravá 4, levá 5, pravá 5. Musí být samý mejdlo. Bacha, na, most, levá 5, pravá mírná, víno, ženy levá 6, pravá 6, 80. Žádný rodiče, kdy ti přistřihávali křídílka. Levá 5, 50, levá mírná, pravá 5. Levá 5, dlouhá. Pravá 6, 80. Pravá 5, levá 5, 50. Jsme starý chlapi, no to je hrozný starý. Pravá 6, levá 5, 60. Levá 6, pravá 6, levá 5, 40. Myslím, že kdyby tady nebyl Vrabčák, tak seš tady v mým publiku nejmladší. Levá mírná, levá 3, 30, pravá 3. Ty vole. Zase perník a kokain za sebou. To je prostě, já nevím, pravá nějaká 4, 120. Nadpřirozená přitažlivost asi. Levá 4, 100. Ještě mu to tam dneska píšu, ne? Zajď mi tam nějaký referenční pravá časy. Pravá mírná, dlouhá, 40, skok. Levá 5, pravá 6. Pravá 6, 70. Pravý vracák, 60. Pravá 6, dlouhá. Levá 6, 60. Levá 4, 30, pravá 5, 30. Drž se vpravo, jo, přes horizont, 100. Levá 5, 50. Levá 5, 40. Levá 5, 80. Pravá 3, 60. Pravá 5, 50. Levá mírná, dlouhá, 160. Levá mírná, 100. Levá 5, 50. Jo, hele, držím ho za sebou, pravá držím ho 3, za sebou. 30. Je to těsný, ale... Pravá ale dobrý, 6. Dobrý. Levá 5, 80. Pravá 5, 40.
levá 6, utáhne, pravá 6, 80, pravá 6, levá 6, 40, pravá 6, 50, pravá 6, levá 5, 30, levá 5. Brďo, už jsem myslel, že se otočím normálně. Levá 3, 60, levá 3, 50. Pravá 3, 60. Pravá mírná, 40. Pravá 6. Levá 5, 80. Pravá 6. Levá 5, 40. Levá 6. Pravá 6, 80. Pravá 6. Levá 5, 30. Levá 5. Pravá 6. Levá 5. Cíl. Dáme to ještě jednou. Jacka jsem po 80 nedohnal. Ale to je 8. místo, ještě jsem to vytáhnul docela. Fejkový standa provokuje. Já nic, já to nebyl. Ty mě s někým pletete. Dej mi utek ten váš chat. Do mě sere neskutečně, no. Já jsem si, je Falko si vzal tyjo, dovolenou kvůli Endu, no, tak to je. O to víc bych byl nasranej, no. To je škoda. Nebo pozici odesílám volám. No výborně, výborně. Tak to díky moc, to bude super. Se těším. Nebudu sahat do prázdna. Jdeš s tím, jak kdyby to ukradl. To ty víš, hele. Víš jak, já mám v kufru pár kilo kokainu, takže. Musím být rychlej. Tak jo, hele, pokračujem. Dávám mu týden, než mu koletej rym zlomí nějaký prst. Proč? Proč by mi měl kulatý to zlomit prst? Já si myslím, že jako je větší šance, že mi ho zlomí tady ten otevřený, ne? Nezlobil bych se, kdyby mi tohle stalo před barákem, no tak to asi nikdo jako v dnešní době, že jo. To už dneska bude mít pěknou cenu, takovejhle mazlík. 3, 2, 1, jeď. Pravá 6, levá 4, 60, pravá 5, pravá 4, pravá 2, levá 2, brod, pravá brod. Jedna, neboli německý chleba, levá 60, levá 3, 140, pravá 6, 80, pravá 4, levá 3, bacha, na, most, 70, levá 6, přes horizont. Ty vole, most. Pravá 4, pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 2, řízní, 140. Drž se uprostřed, do, přes horizont. Pravá 5, dlouhá, pravá 2, 60. No hele, kapry bych taky bral. Levá 3, most, mi klidně můžete 50. Zaparkovat před barák. Přes horizont, do, pravá 4, levá 3, 30, levá 1, 80, budu povídat, jako já bych bral i toho malucha teďko, jo, ale. Levá 3, 60, levá 5, 70,
Drž se vlevo. Jo, přes horizont. Stop. Pravá 6. Pravá 5. Pravá 5. Jo, přes horizont. Levá 4. 50. Pravá 4. Dlouhá 30. Levá 3. 60. Jo, tam by co bylo. Pravá 3. Levá 4. Bacha na most 70. Levá 4. Most. Levá 6. Utáhne. Drž se uprostřed. Jo, přes horizont 120. Levá 2. Řízní. Pravá 2. Řízní 40. Levá 5. Pravá 4. Dlouhá. Hodně utáhne. Levá 3. Dlouhá 40. No ty brďo. Já jsem myslel, že půjdu normálně přes. Dlouhá. Pravá 3, 60. Bacha, na, most. Pravá 4, levá 4, hodně utáhne. Přes horizont, pravá mírná, řízní. Levá 5, jo, přes horizont, pravá 3, dlouhá. Cíl. Pátý místo, to je pěkný. Já snad budu mít ještě na ty zadokolky talent normálně. Maximálně Caprisone. Už se to nemenuje Caprisone dneska, už se to jmenuje Caprisan, nebo tak nějak. Oni to nějak změnili, asi to, já nevím, po angličtili, nebo já nevím, co to bylo. Že to u tebe vypadá jako arkáda? To nevím, jak je možný teda. To by to tak neobsát, že má evidentně jiný setup. Ale já mám tady setup ten původní, tady ten 78D Tarmac, no. Ten co tam je. Co by, čau, hele, zájezd, no. Podívej se na naše webové stránky a něco vymyslíme. Tak mi můžeš poslat zprávu, vymyslíme nějakou slevičku, prostě všechno bude, hele, všechno bude. Popsání přijde na Grevlu. A co jsi jel, Jacku, za setup? Ty jsi si upravoval nějaký svůj, nebo jsi jel nějaký z těch defaultních? Hele? Vyskočilo světlo někde? Možná jak jsem sundal tam nějakou tu značku. Tvůj si jel, aha, no já jsem, jako já nic upraveného nemám, takže já si jedu ty defaulty tam. 3, 2, 1, tohle defaulty, sajt, dokud nepotkáš velký skok, no, tak asi budu v skoku moci vyhýbat. Pravá 3, krátká, řízní, levá 1, 60. Levá 3, řízní, pravá 4, kope, levá 5, neřeš, pravá 3, zúží, levá 5, pravá 2, zúží, 80. Tady mi přijde, že už to skáče trošku víc. Pravá 5, konec utáhne, zúží, levá 4, přes horizont, levá 5, řízní, utáhne, zúží, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 3, řízní, bacha, pravá 4. O to je to zlobí, dva, ale 70. To zlobí. To mi nelíbí tato RZ-tová. Brod, pravá 5, rovně. Levá 5. Ne, klip. Tak, to bylo štěstí. Dlouhá. Skáče, protože se nedržíš na cestě, jako na tom něco bude, no. Levá 5, utáhne, pravá 5. Jenže ono mě to nechce držet na cestě. Bacha, pravá 4, já chci, ale on mě to furt vyhazuje. Dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, neřeš, levá 5, levá 6, 70.
Levá 3, řízni. Pravá 3, poloviční. Dobrý, jsem 2 vteřiny za Jackem pořád. Tím se dá žít. Pravá 5, 70. Přes horizont, pravá 5, utáhne, brzda, 80. Levá 2, 80. Levá 5, levá 2, 70. Pravá 5, kope, drž se vlevo, to je takový poloviční, stop. Poloviční asfalt, poloviční, poloviční šotovina, tyjo. Skok, levá 5, 80. Velké hrboli, brzdí levou, pravá 3, utáhne. Levá 6, řízni, pravá 3, zúží, levá 4, poloviční, 60. Pravá 4, levá 4, do, přes horizont, 40, váže přes horizont, pravá 5. Brzda, drž se uprostřed, do, přes horizont, levá 5, pravá 2, utáhne, klikaté, přes horizont, stop. Nechtěl jsem to rozbít, radši safe takhle, do odbočky. Klikaté, přes horizont, je to trochu takový divný povrch, no. Levá 5, řízni, pravá 3, utáhne, zúží, levá 4, drž. Pravá 2, 80. Pravá 4, hodně utáhne, levá 4, řízni, 60. Most, kope, pravá 3, levá 5, 60. Levá 4. No. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, levá 4. Momenty, který s tím GT volantem nevychytám. Pravá 4, když se na tom kulaty musí chytat mnohem víc. Most, brzda, 60. Levá 2. Levá 4, řízni. Odbočka, pane. Velký skok, pravá 3, neřeš, levá 3, dlouhá. Pravá 5, kope, přes horizont, pravá 4, utáhne, levá 3, do, díra. Levá 2, utáhne, neřeš. Pravá 4, levá 3, utáhne, 70. Pravá 4, řízni, levá 3, utáhne. Pravá 3, zúží. Jo, děku, samozřejmě, to bylo 4, na safe, jo. Vůbec dva, jsem jako utáhne. Nezabloudil. Jo. Za cílem, dobrý. No, dobrý, desítka, no, dá se to. 14 vteřin na Jacka. Tohle není gravel, tohle měl být asfalt. Špatný rozpis asi. Špatná příprava. Příští měsíc bude volant, kamaráde, hezky mě to naučíš. No, já se toho klidně ujmu, hele, jestli ten volant fakt jako vezmeš, tak já se toho klidně ujmu. Ale počítej s tím, že jako třeba tohle je hra, která je opravdu simulace a není to žádný Need for Speed, jo. Není to tak jako, že do toho sedneš a jedeš. Vyžaduje to trpělivost a odříkání. No, asi to nevím, jestli tě úplně připraví na rally, ale jako dobrý. Určitě jako na začátek dobrý.
Spoustu kapesníčků nebo panáků. Ale to my tě naučíme. Já ti to klidně ukážu. Nějak domluvíme a všechno bude. Měl jsem pár EZ a pár hodin a musel jsem se na hodinu naložit do vany. Znám to. Taky kolikrát jako úplně nevoním po nějakých těch jako výkonech. Levá 3 zúží do pravá 3 poloviční. Levá 4 hodně dlouhá. Konec utáhne. Pravá 5 utáhne. Pravá 6 do přes horizont 80 brzda. Levá 2 50. Pravá 6 do přes horizont. Pravá 4, dlouhá, stop. Krátká, pravá 6, 50, levá 6, do, přes horizont, do, dolík, do, levá 5, utáhne, pravá 4, zúží, do, krátká, levá 4, 50, pravá 4, do, přes horizont, dolík, levá 5, do, přes horizont, 200, krátká, levá 4, zúží, do, pravá 4, neřeš, přes horizont, levá 5, 70, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60, pravá 3, 120, pravá 6, levá 4, zúží, 120, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, do, pravá 2, řízni, levá 2, dokola, 200, skok 180. Děkuji, ani nevím jak, hele, prostě to tam nějak projelo, hele. A přežil jsem, ku podivu. Pravá 4, dlouhá, do, přes horizont, konec utáhne, 50, přes horizont, levá 4, vyjeté koleje, opatrně, levá 5, dlouhá, 40, přes horizont, 120, pravá 2, 50, levá 5. Pravá 6, 140. Ja, prýle je ta praxe, akorát že tuhle tu hru hraju. Možná ani ne rok, jo. Levá 4, do, přes horizont, 60, pravá 6. Ale zase teda velice intenzivně. Krátká, levá 3, řízni, pravá 3, dlouhá, do, přes horizont, 200. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, potom neřeš. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, přes horizont, 40. Bacha, do, přes horizont, 140, pravá 2, 140. Kope, pravá 6, dlouhá. Utáhne, do, přes horizont, 60, horizont, levá 4, stop, přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, 70. Levá 4, poloviční, do, přes horizont, 80, brod, pravá 2, přes horizont. Za cílem, dobrý. No, pěkný, 4, to je dobrý. Hrniček jeden neřeším a jedu, no, nevím děti, jo, ale tak bych řešil. Prostě jedu a nějak to dopadne a občas to dopadne a občas to dopadne třeba na bok, že jo.
Neboj se, oni tě neukamenujou. Ale je pravda, jakože tady je spousta velice zkušených borců, kterým nesahám ani po kotníky. Ještě to vyjde, no, Martine, hele. Ono to vždycky nějak dopadne. Tak víš co, vím, že nejsem nějaký prostě mega jezdec. Jezdím to hlavně, protože mě to baví. A je, někdy se to povede, někdy ne. A myslím si, že pokud si vzpomínáte na to, jak jsem jezdil třeba před půl rokem, tak je to docela jako markantní rozdíl. A samozřejmě jako ta komunita jde dopředu, všichni se zlepšujou, takže já musím tak jako zabrát, ale abych to nějak extra jako řešil, to zase ne. Přes horizont 160. Pravá 3. Levá 3. Poloviční. Pravá 2. Levá 3. Utáhne. Poloviční. Pravá 2. Poloviční. Dokola. Stop. Levá 3. Utáhne. Levá 3, pravá 2, hodně utáhne, poloviční, levá 3, utáhne, poloviční. Tak já jezdím hlavně pro zábavu, protože na nějaký honění poháru to asi u mě úplně není. Levá 4, dlouhá, hodně utáhne, pravá 4, dlouhá, 60. Levá 4, utáhne, pravá 4, poloviční, pravá 5, dlouhá. Drž se uprostřed, levá 3, nezeš, poloviční, pravá 3. A já blbec přidám ještě, 50. To nebylo dobrý. Pravá 2. Pravá 2, nezeš, levá 5. Levá 3. Levá 4. Pravá 2, nezeš. Pravá 3, řízní, klikaté, stop. Levá 3, rozšíří, poloviční. Pravá 4, dlouhá, horizont. Levá 2, nezeš, dokola. Pravá 3, pro mě, ahoj, hele, já jezdím hlavně to RBR-ko, no, to VRC-čko je takový spíš vedlejší pro mě. Opatrně. Pravý vracák, rozšíří. Navíc mi jakoby úplně jako nefunguje tak, jak by mělo. Ani nevypadá moc hezky, protože to mám prostě stažený. Protože moje železo to úplně nezvládá už. A ani mě to tolik jako nebaví. I vzhledem k tomu, že mi to jako ani nechodí a ta hra je trošku jako občas rozbitá. Decentně řešeno. Ale samozřejmě to, až bude zase to, třeba další šampík, další podnik, tak to taky to odvysílám. Pravá 3, rozšíří, 30, most. Levá 3, utáhne, pravá 2, utáhne. Jenom to neříkejte Valdovi, jo. Levá 4, levá 3, pravá 2, nezeš. On bys to zase nespal pak. Levá 5, na, most, klouže. Levá 2, 80. Pravá 4, utáhne 1, dlouhá, levá 6. Děkuju, ty jsi mě odhadnul úplně naprosto přesně, ale.
Levá 4, 140. Ale moc jsem se k těm cenám nepřiblížil, já jsem to hodil v tom prvním Monte Carlo ze srázu a bohužel jsem se nepřihlásil o účast do losovačky. Pravá 2. Pravá 1, neřeš. Levá 4. Levá 3. Pravá 5. Levá 3, dlouhá 70. Pravá 2, poloviční. Levá 4, dlouhá, levá 5, na, most, brzdí levou, levá 4, utáhne 2, pravá 4, pravá 2, utáhne, klikaté, stop, levá 5, klikaté, 70, pravá mírná, levá 6, pravá 3, poloviční, most, levá 3, stop, pravá 5, dlouhá, levá 5, levá 2, řízni, pravá 2, hodně utáhne, poloviční, levá 5, dlouhá, levá 2, utáhne, pravá 4, pravá 5, levá 3, levá 2, pravá 1, rozšíří, poloviční, levá 4, řízni, 60, levá 2, řízni, pravá 1, poloviční, 80. Levá 3, dlouhá. Pravá 1, utáhne. Levá 2, utáhne. To jsem nějak podcenil tohle. Klikaté, levá 3, řízni, 50, pravá 4, dlouhá, cíl. Ale dobrý, jsem před Jackem, tak dobrý. Doufám, že jsi jel na houby, no, měl jsem hlad, no. Sorry. Fyziku fotbalovýho míče svipat. Takže příští stream bude FIFA. Ejda. RC jako Voldemort. Čili jsme se všichni na VRC, bohužel to dopadlo jak se paro, no, jako jako musím dát zapravdu třeba Valdovi, který to jako říkal celou dobu v podstatě. A bohužel měl pravdu, no. Tu si klidně hraj, když to nebudeš hrát na volantu. No ale co kdybych hrál FIFU na volantu? To je nápad. FIFA na volantu, tyjo, no. Jsem si zavařil teďko. To budu muset vymyslet, jak to budu otáčet. Jakože takhle budu běhat doleva, doprava. Jo, ale teď jako... Já nevím. Na napádlech dopředu, dozadu, nebo jak. Hrát z toho prvního. Toho pohledu toho prvního. Jako, nebo třetí osoby, nebo z pohledu třetí osoby. Tam jsou živo, tam se dá hrát vlastně za jednoho hráče třeba. No hele. Elbu no by šlo, to je nějak jako nastaví. Jako uvidíme, nebo počkej, vidím, mám pedály vlastně ještě, že jo, doleva, doprava,
plyn dopředu, brzda dozadu a nazdar, je to vyřešený. Máme Fifu na volantu, raz, dva. Ale teď zůstanu teda ještě u RBR, jo. Ale Fifu můžeme klidně dát, hele, vytvoříme nějaký TTR tým. Sadíme ho do nějaký prostě úplně třeba čtvrtý ligy a budeme ho vytahovat prostě do Premier League. A tam bude prostě TTR tým a tam bude Caby a bude tam Falco a bude tam Jack. 3, 2, 1. Budou hrát v Premier League. Levá 4, do pravá 4, 50, pravá 5, utáhne 3. Levá 4, do pravá 4. Pravá 4, zúží. Já teda ještě nevím, jako jestli tam vůbec dá jako takhle 80, tým vytvořit, jo, teďko, ale já se pokládám jako, že dneska už krátká, levá 4, to mělo být jako 4, samozřejmost. Pravá 3, do levá 4, já teda to nový FCčko mám, ale já vždycky hraju jenom takový ty mody pro toho jednoho hráče většinou, mě to nejvíc jako baví. Levý vracák, 60. Vidím na lavičce, že jdu popcorn. Pravý vracák, 70. Pravý vracák, řízni, levá 4. Pravá 4. Pravá 3, do, levá 4, 60. Levá tak 5. I na hradnici jsou potřeba, že jo? Nikdo musí pravá zařívat 5, prostě tu lavičku těm, do, levá 4, těm hvězdám, že jo? Krátká, levá 4, to pak si prostě ta hvězda 4, pak sedne na nezahřátou lavičku 4, a 70, hned je z toho nějaký zranění prostě. Pravá 3, zúží, svaly se neprohřejou 4, potom pořádně. Vracák, 60. To nemůžeš riskovat. Krátká, pravá 3, 70, skok. Pravá 6, 100. Opatrně, skok, drž se vpravo, 70, pravá 5, 70. Krátká, levá 5, do, levá 3, 60. Levá 1, 100. Pravá 4, pravá 3. Pravá 4, utáhne, 70. Horizont, 60. Levá 4. Pravá 3. Pravá 5, utáhne. Levá 6, bacha, 80. Levý vracák, 80. Levá 6, 80. Levá 6. Pravá 4, 100. Skok, možná, 70. Levá 6, 100. Bacha. Pravá 2. Krátká, levá 6, 80. Levá 3, do, pravá 2, do kola. Levý vracák. Pravá 1, 100. Levá 4, do, pravá 4. Pravá 4, utáhne, do, levá 4, do, pravá 4, 70. Pravá 4, utáhne, levá 4. Pravá 4, otevírá. Pravá 3, do, levá 4, 80. Krátká, levá 5, pravá 5, utáhne, pravá 4, zúží, levá 5, 100. Pravá 4, zúží, do, levá 5, 80. Krátká, levá 5, do, pravá 4, 50. Opatrně, pravá 4, most, do, levá 4, krátká, pravá 4, do, fuj. Levá 3. Pravá 5, most, do, pravá 5. Zase most, fuj, nechci mosty. Levá 4, 70. Nesnáším mosty. Pravá 4, levá 4, 80. Krátká, levá 5, do, pravá 5, most, do, pravá 3, levá 4, 80.
pravá 6, potom neřeš, levá 5. Cíl. Prtej. Pěkný, pěkný. Nejel plný. No, je to srát. Vůbec nekoukal na takový sraby. Už mi nakládá, no. Tyjo, tady jsem ti naložil dobře, hele. 20 vteřin. Tak stáre. Tak, jak to je, hele, pátý místo zatím, to je pěkný. Pokojně mi nějak odpad tady, hele. Už se mě nedrží. Jsme se drželi jenom na začátku spolu teďko. No hele, 10 vteřin na tady na Davida. Na Cerba tady, bez půl minuty lehce. To už je dost, no, ale... Ale pořád se s tím dá pracovat. GB Sprint Extreme, pozor, tohle je sranda. Tak, teď maximální koncentrace. Hlavně nezabloudit. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, bacha, levý vracák, přes ručku, odboč, za, páska. No tu ručku si asi jako radši odpustím tady u toho. Pravá 4. Levá 3, dlouhá. Je moje oblíbená. Levá 3, utáhne, opatrně, vynáší, pravá 2, dlouhá, krásná RZ, že jo, bez nějakých chytáků nebo tak, že jo. Pravá 4, přes horizont, levá 5, pravá 4, skok, teď si dej hodně bacha, drž se vpravo, odboč, vidlička pravá, pravá 3, neřeš, pravá 3, retardér zprava, levý vracák, dokola, pravá 3, neřeš. Ty prčo, ne, to je vůl. Já myslel, že ho trefím. To bylo těsný. Levá 3. To by mě teda trefilo, pravý kdybych vracák, přes ručku, nabůral toho diváka v tom baráku. Pravá 6. Bacha, levá 2, dlouhá, drž se vlevo, vynáší, uvnitř pozor, kámen. Pravá 3, neřeš, uvnitř pozor, kámen. Pravá 3, neřeš, dlouhá, vynáší. Přes horizont, drž se vpravo. Pravá 4, řízni. Proč jsem takhle vepředu, jo? To bych řekl, že jsem to vzal docela na part. Přes horizont, středem, bacha, zpomal, skok, teď si dej hodně bacha. Ostrá brzda, pravá 1, odboč, za, balíky, klikaté. Přes horizont, hrboli, levá 2, přes horizont. Bacha, pravá 2, drž se vpravo, vynáší. Levá 3. Levá 2, neřeš, levá 2, středem. Levá 1, odboč, na šotolinu. Pravá 4. Holko, hned jak nebudu mít ruce jako vánočku, tak se budu hydratovat. Levá 2, neřeš. Tady je to docela problém.
Teď si dej hodně bacha. Drž se vlevo, jasně. Přes horizont, levá 3, vynáší kámen, pravá 5. Zvládnul jsem to. Řízí. Přes horizont, drž se uprostřed. Levá 4, neřeš, utáhne, bacha, vynáší. Tak staré, tak na to už potřebuju ruku trošku levá jinde, no. Levá 3, neřeš, uvnitř pozor, dej mi, kámen. Dej mi pár vteřin. Opatrně, pravá 2. Ale ne, to je jenom bacha, to. Bacha, jenom jedna, odboč, za dodací balíky. Lhuty jsou ještě... Delší. Počkejte, teď nevím, jestli jsem měl odbočit nebo ne. Levá 2, dlouhá, vynáší, hodně. Pravá 4, hrboli, klikaté. Levá 3, do, pravá 2. Pravá 3. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, odboč, bacha, čumilové, klikaté, přes horizont, čumilové, pravá 5. Čumilové, nečumte. Nechci přejet. Někde za mnou ještě bacha, to. Klikaté, přes horizont, pravá 5, levá 4, levá 3, klikaté, Serovne, já vím, že byla pravá, ale já bych to nedobrzdil. A kdybych tam šel doprava, tak bych trefil toho diváka a dostal bych zbytečný penci, takže jsem to radši stáhnul do té levé strany, kde byl prostor. Jako já jsem ho výjimečně jsem ho slyšel, že říká pravá. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1. Levá 3, pravá 3, neřeš, drž se vpravo. Teď si dej hodně bacha, levá 4, krátká, do, pravá 2, odboč, neřeš. Levá 4, přes horizont, pravá 4, skok, do, levá 3, bacha, hrboli, pravá 3. Levá 3, utáhne. Přes horizont, pravá 3, kope. Pravá 3, neřeš, kope. Levá 4. Za cílem, dobrý. Uf, no, jsem tam ztratil, no, kvůli těm divákům, ale dobrý, jako. A jsem rád, že jsem se nezamotal. Falco, mám tam Valdovinu ty mám. Tak, počkej, hele. Zapneme brat Starovi. Ve mě zase nenařknul, že tady jedu s kem. Jež hodně dobře, dneska měl bys ještě zapnout čampík. Ne. Už jsem říkal, nemám hotovej skin, nemůžu jet. Ještě barva neoschlá a to by nešlo. Já chci mít to, já mám ten skin rozdělaný a chci ho mít hotovej, abych ho měl na tom streamu. A abych to měl natočený s tím. Tady je master emotikonů. Tady budu muset pořídit nějakého moderátora už na to. Že mi na to nemůžete nic napsat teďko, to je fajn. Tak dáme si emotikonový loch art. Oblíbenou to trať. A pak vás možná nechám zase mluvit.
3, 2, 1, jeď, pravá 6, 50, kopeček, levá 2, neřeš, 70, pravá 2, levá 2, dlouhá, otevírá, levá 4, klikaté do přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne. Já se nebudu do toho chatu koukat. 120, přes horizont, levá 6, pravá 3, krátká, bacha, levá 3, dlouhá, utáhne do přes horizont. Tak mu přežít to jedno kritické místo, ty brdě, už zase nevím, kde je. Pravá 4, drž se vlevo, levá 2, to nedá, pravá 3, pravá 4, utáhne 120, krátká, pravá 3, stop, pravá 1, ten šampík fakt streamovat nebudu, to by nešlo tohle. Poloviční. Bokem, pojď bokem, dobře. Levá 2, pravá 2, levá 2, 80, horizont, pravá 3, do přes horizont, zúží, 120, přes horizont, levá 4, ostrá, přes horizont, do velké hrboly, pravá 2, zúží, levá 4, neřeš, poloviční, klikaté, přes horizont, pravá 2, neřeš, levá 4, utáhne, poloviční, stop, krátká, pravá 3, do přes horizont, levá 1, neřeš, 50, levá 5, do přes horizont, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 2, pravá 6, levá 5, pravá 6, přes horizont, pravá 4, dlouhá, stop, přes horizont, levá 2, neřeš, krátká, pravá 5, do přes horizont, pravá 5, do přes horizont, do levá 5, dlouhá, utáhne 3, pravá 2, levá 3, dlouhá, pravá 2, neřeš, pravá 5, přes horizont, levá 1, opatrně, pravá 2, poloviční, klikaté, drž se vlevo, pravá 2, levá 3, levá 2, pravá 2, neřeš, levá 2, neřeš, opatrně, pravá 4, krátká, levá 3, neřeš, 140, kope, pravá 6, levá 6, 80, pravá 2, neřeš, krátká, levá 3, pravá 5, přes horizont, levá 3, zúží, pravá 5, do přes horizont, pravá 4, zúží, kopeček, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. To je ono, vole. Pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. To bylo z pekla štěstí, tohleto. Levá 5, do přes horizont. Horizont, krátká, levá 3, přes horizont, pravá 5, utáhne, velké hrboly, 80. Přes horizont, pravá 4, zúží, poloviční, levá 5, do přes horizont, pravá 5,
levá 2, dlouhá, utáhne přes horizont, pravá 2, neřeš, 70, levá 3, dlouhá, utáhne 1, pravá 2, neřeš, 160, levá 5, pravá 5, pojď tam. Utáhne do přes horizont. Cíl. No dobrý, škoda tam ty jedni. Je, chytky no. Ale dobrý. Tak co, mám vypnout ten chat s těma emotikonama. Kdo chce, abych ho vypnul, ať napíše do chatu ano. Tak už může to být zase normální. Jako na tom začátku, jak se tam začaly posílat ty emotikony, tak jsem prostě dostal nějaký záchvat. Normálně jsem si chtěl smát prostě a... To fakt nešlo. Jak prase, nemůžeme ti ani napsat. Prochází mi voda. Na zdraví, Falko. Ty vole, já jsem se postral, to se utopím, ale. Abych vytáhl flašku, hele, tak to je voda, to je čaj. A kdybych tady měl mít flašku Jacka ještě možná. Tak tohle nespočítám, ty vole. Tohle nespočítám ani, se úplně pomádli. Já to musím změnit tu částku. Za stovku je to málo. Musím doplnit tekutiny. Úplně jste mě, tyjo, tady... Já vás zabiju, normálně. Žiničku mám 4000, no. Tak ty vole, to mě utopíš. Opovažte se to tam ještě zmáčknout, jo, hele. Já vám to zakážu normálně. Já musím udělat nějaký omezení na stream normálně. Jo, takže to je pro Jacka, jo, pro Hyblise, pro Martina, pro Falka. A už nevím, už nestíhám nikoho jiného, takže tohle je pro vás, pro všechny, jo. A se tady utopím teďko. A já myslel, že jsme tady od toho. A pro Radstara samozřejmě.
Omlouvám se, velice se omlouvám. Nebudu vám to tam dát znova. Dobře vám tak. No, tahle sklenice tady aspoň za litr, ne? Ovada. To vypínám, ty vole, to vypínám, normálně to vypínám. Nebude nic. Beru na vás, dneska nebude rally prostě už. Vy mě chcete utopit. Hele, už jsem v půlce, jo? Takže utraťte to tam úplně všechno, všechno to tam utraťte. Dneska se neusnu, budu chodit celou noc na záchod. A už 3/4, jo. Moje za srdíčka tam. To jsou tyhle ty srdíčky. Protože jsou tam vlajky nějakých států nebo co. To byla sklenice číslo 1. Jako ty blázne. To mám předplacený pití, ty vole, na půl roku dopředu. Tady si dáme zdravý rajecký pramen, jo. Já nemám ani doma pořádně nic, co bych jako vypil, jo. Teda pokud si nemyslíte nějaký alkohol. Tohle je tak, bych řekl, jako 3/4 litru třeba. Je fakt blbý. A počkejte, něco mě napadlo. Dejte mi 5 sekund. Dobře, nebylo to 5 sekund. Už je tady klid. Můžeme pokračovat. Jo. Já jsem se jenom nalil, to je panák Jacka a ten je za 100 000, jo. Vyřešeno.
si tady ještě nepobliď potom. A nechte si tam ty emotikony. Jdeme dál. To bude jízda teď. 13,5 kilometru. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 4, nezeš, stop. Pravá 3, utáhne, levá mírná, 50. Přes horizont, do, pravá 4, levá 4. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 3, utáhne, pravá 5, levá 2, 150. Kope. Levá 4, řízni, pravá 6, stop. Kope. Pravá 5, 60, levá 5, utáhne. Pravá 5, možná. Levá 6, neřeš, bacha, levá 2, zúží, stop. Most, 60, levá mírná, pravá 6, rozšíří, přes horizont, levá 6, bacha, pravá 4, dlouhá, levá 6, levá mírná, opatrně. Pravá 4, na, most, 70, levá 5. Pravá 5, rozšíří, 160. Levá mírná, řízni, pravá mírná, 80, levá 5, neřeš, 70. Levá mírná, pravá 6, rozšíří, 70, levá 4, neřeš, bacha, pravá 4, most. Pravá 5, 30, levá 6, neřeš, 120. Levá 4, rozšíří, do, pravá 4, utáhne, 120. Levá 5, pravá 4, utáhne, opatrně, most, pravá 5, do, levá 3, zúží, pravá 6. Levá 4, neřeš, na, most, pravá 5, levá 6, pravá 6. Zúží, utáhne, levá 6, neřeš. Levá 5, rozšíří, bacha, opatrně, přes horizont, do, pravá 3, rozšíří, levá mírná, řízni. Pravá 6, utáhne, 180. Přes horizont, drž se vlevo, bacha, pravá 2, zúží, 50, levá mírná. Přes horizont, pravá mírná, dlouhá, 40, brzda, skok, drž se vlevo, přes horizont, levá 6, dlouhá, pravá 5, 80, levá mírná, kope, 40, levá 5, utáhne, pravá 5, 120, pravá 5, neřeš, klikaté, skok, 80, levá 6, dlouhá, skok, drž se vpravo, 120, pravá 5, kope, drž se vpravo, 120. Levá 4, utáhne, kope, 140. Opatrně, levá 2, zúží, 120. Aj. Pravá mírná, 50, přes horizont, drž se vlevo, 140. Nebrečte tam v tom čeku. Skok. Levá 4, utáhne, to bude dobrý. 70, pravá 5, dlouhá, 120. Levá 6, 120. Levá mírná, dlouhá, do, pravá 6, bacha, levá mírná, utáhne, levá 4, utáhne, 30. Pravá 6, klikaté, 160, drž se vpravo.
levá mírná, přes horizont, 60, levá mírná, pravá 6, dlouhá, 180. Pravá mírná, kope. Drž se vpravo, brod, 70. Pravá 2, zúží, kope, 80. Pravá 6, přes horizont, 80, přes horizont, levá 4, neřeš, pravá 5, utáhne, levá mírná, dlouhá, 60, bacha, bacha, velký skok, levá 5, neřeš, do, pravá 6, dlouhá, 60, opatrně, pravá 3, neřeš, 100, pravá 6, 80, levá mírná, neřeš, 80, drž se vlevo, pravá 6, dlouhá, levá 4, rozšíří, 70, bacha, do, levá 3, utáhne, pravá mírná, neřeš, 100, levá 4, neřeš, 40, pravá 5, neřeš, 100, pravá mírná, rozšíří, 60, drž se vpravo, levá 5, pravá 5, možná, 80, pravá 6, na, levá mírná, rozšíří, 120, levá 5, pravá 5, utáhne, 100, pravá 5, rozšíří, levá 6, na, pravá 5, 70, pravá 5, opatrně, levá 6, zúží, pravá 4, dlouhá, 30, pravá 5, levá 6, neřeš, 120, bacha, pravá 2, zúží, 60, levá 3, utáhne, 30, pravá 3, rozšíří, levá 4, 100, pravá 3, možná, 120. Levá mírná, 80. Skok, 70. Přes horizont, 30. Pravá 4, 70. Drž se vlevo, 30. Levá mírná, dlouhá, 80. Levý vracák, neřeš, 100. Levá mírná, dlouhá, 30, pravá 6, dlouhá, pravá 5, utáhne, levá 6, dlouhá, 50, přes horizont, 200, pravá 4, zúží, pravá 4, rozšíří, 120, levá 2, utáhne, 120, levá 5, rozšíří, 70, pravá 6, 100, skok, 140, pravá mírná, neřeš, skok, 80, pravá 5, zúží, 100, levý vracák, rozšíří, levá 6, pravá 4, drž se vpravo, levá 5, 60, pravá 5, utáhne, levá 6, rozšíří, 50, levá 5, pravá 6, 100, levá 6, 70, levá 6, pravá 5, utáhne, 40. Ale ne. A je to váj. Vidíte, poučení, nepijte před jízdou, pak to takhle dopadá. No tak to byla myslím poslední normální RZ, že jo? A teďko by měl být ještě, takže budu mít jedno SR-ko teda. Takže teďko by mělo být ještě Power Stage.
Škoda, no. Kilometr před cílem, jako no. Stane se, no. Stane se. Bohužel. Už ne, já už nemám co pít, tady už nic není, tady už není nic, co bych vypil. Od příštího streamu je to za litr. No. Trič, tyjo, tam se taky letí slušně, ne? Mám pocit. To je brutální inflace, no jo no. Doba je zlá, jako nenaděláš nic. Tři, dva, jedna, jeď. Kope, 40, pravá 6, dlouhá. Kope 70, pravá 5, horizont, levá 4, utáhne, kope 70, pravá 2, levá 2, plus 40, levá 4, dlouhá, 100, pravá 5, levá 3, drž se vlevo, do, přes horizont, levá 4, z kopce, těžká, kope, pravá 4, levá 3, utáhne, plus, řízni, pravá 2, utáhne, pravá 2, dlouhá, otevírá, pravá 2, levá 2, 70, co to je tohleto? Krátká, levá 5, krátká, levá 3, pravá 2, plus 40, horizont, pravá 3, zúží, 40, levá 6, kope, pravá 3, neřeš, utáhne, levá 3, dobře uskákaný, dobře uskákaný, 40, velké hrboli, levá 3, dlouhá, dokola, 100, pravá 3, utáhne 2, 80. Pravá 6, přes horizont, dlouhá, levá 3. Otevře, utáhne, 80. Krátká, levá 4, brzda, pravá 2, 100. Bacha, velké hrboli, drž se vpravo, levá 3, utáhne, 40, pravá 4, otevírá, 60. Pravý vracák, levá 5, 50. Levá 3, utáhne, zúží, 120. Dokola, pravá 1, 80. Krátká, levá 2, 180. Pravá 2, 60. Levá 4, zúží, kope. Pravá 1, levá 3, 80. Pravý vracák, krátká, levá 4, 60. Drž se vlevo, horizont, pravá 4, utáhne 2, 40. Dlouhá, levá 3, utáhne, dokola, 70. Pravá 6, pravá 1, 60. Dokola, levý vracák, 200. No. To nevyskáču. Bych si mohl nabindovat to tlačítko konečně taky, že jo? Pravá 2, 70. Levá
63, utáhne 1, 70. Pravá 2, dlouhá, otevírá 80. Dobře, Radstare, díky, díky, že držíš se mnou. Křižovatka, pravá 2, řízni 80. Ale Falko, nevím, rozmýšlím nad tím, jako teďko ještě otázka, co se tam vlastně odhlasuje, jo? Jestli se pojede u GT3, nebo jestli se pojede ta placka nakonec. Levá 2, 60. Takže uvidím, co z toho vzejde. Pravá 3, pravá 2. Ale tak nějak, jak jakoby ohlásilo, že nebude 4, ta endu, tak mě to nějak jako zklamalo trošku, no. 30. Jsem se na to vlastně jako těšil, i když by to jako byl asi strašidelný výkon, ale těšil jsem se na to, že jako si zajedeme spolu a že si to vyzkouším a budeme to muset odložit na jindy, no. Levá 6, 70. Pravá 4, já jsem si schválně ani jakoby nic kvůli tomu nezařizoval na tu sobotu. Pravá 6, 100. Že jsem dneska říkal, že v pátek, když si vezmu volno. Dlouhá, levá 5, utáhne přes horizont do cíle. Abych byl odpočatej a všechno. Vypadá to na multiclass, takže oboje na 2 hodiny nebo 3 hodiny. OK. No tak uvidíme, hele, nevím. Teďko nejsem ještě jako rozhodnutý, jestli to vůbec jet nebo nechci, jo. No každopádně jsem v cíli. Škoda, no, tady to mohlo to být hezčí, no, jsem se držel Radstara na začátku. Bohužel jsem vypadnul tam. Tak a jak jsem na tom celkově? 9. no. Bohužel no, jedno SR-ko na konci 9. resety, no. Mohlo to být zajímavější, ale to je život, no.